Odkud se bere voda okolo nás? Vydali jsme se k česko-německým hranicím a prozkoumali je ze vzduchu i ze země, abychom nalezli naše vodní zdroje. Výzkum pramenných oblastí spojil vědce ze tří univerzit – z Prahy, Liberce a Drážďan. Náš tým nalezl více než 250 pramenů a podrobně popsal některé z nich. Geologie hraje u pramenů zásadní roli. Sklon svahů a typ hornin určuje množství infiltrované vody. Důležité je i složení rostlinného pokryvu v okolí prameniště. Stromy a rostliny pomáhají zadržovat vodu v krajině. Analyzovali jsme tedy břehové porosty a zjišťovali jejich vliv na kvalitu vody. Prameny jsou obvykle plné života. Drobní živočichové osidlují především břehy a dno. I malé změny v chemismu vody či ve změně podloží mohou tyto organismy ovlivnit. Pro zjištění druhové diverzity jsme použili různé metody a snažili se zjistit, jak se mění zastoupení organismů v závislosti na změnách různých ukazatelů. Málo osídlené jsou například prameny s vysokými koncentracemi železa, kde dochází k úbytku rozpuštěného kyslíku. Někdy však za ztrátou života v prameništi stojí lidé a jejich zásahy. Některé ukazatele jsme změřili přímo v terénu. Pro určení dalších jsme museli odebrané vzorky analyzovat v laboratoři. Například stanovení těžkých kovů a živin se stává z mnoha kroků a vyžaduje pokročilé technologie. Je však klíčové pro určení kvality vody a jejího možného využití. Některé sledované prameny jsou součástí přírodních rezervací, jiné se nacházejí v zemědělských oblastech, jsou využívány pro dobytek, domácnosti či pro dřevařský průmysl. Součástí naší práce byla také snaha o poznání historie každého z pramenů. Zmapovali jsme dějiny míst, kde se prameny nachází a díky rozhovorům s pamětníky zjistili příběhy a pověsti spjaté s prameny. Tento projekt byl vytvořen za účelem vzdělávat. Zapojuje studenty z místních škol i média a seznamuje společnost s přírodním a kulturním bohatstvím regionu. Budeme nadále pokračovat ve výzkumu, abychom zajistili čistou vodu pro všechny.